lidi a v tomhle tu videu bychom si mohli, ale fakt mohli zahrát, že už ne, takový prostě srabácký hry, tak třeba Five Nights at Freddy's 2, tak jdem na to. A už to tady máme. Tak jdem na novou hru a je to teda zdem, to se omlouvám, ale ona kamarádka má účet, tak já se jí zeptám. Jestli by jako mohla, nebo jako, že by jsem to já natočil na jejím mobilu. Nebo jako na svém, ale bingo lepa. Jediný, kde mě hrazí, jsou tohle 3, tady v téhle bedně a ještě někdo. A to je všechno asi. Asi všechno. Já to umím hrát, jako, já jsem nejlepší ve třídě s tímhle, ale já tam i tady tajemné věci. Počkejte, jestli se mi to podaří, tak jsem fakt borec. Tak to asi budu takhle, ne. To je jedno, ale prostě, já to dám trošku níž, takhle. A tady, kde mám palec, tak by měl být úplně stejně jako tenhle. Vidíte tenhle, na koho teď blikám? Tady tamhle. Je 1 hodina, první hodina spíš. Já nespím, ale prostě já se bojím docela. Nevím, co mám dělat. Tady je chlast, papírky. První hodina. Tohle je show, tak to je, že jako prostě tam, kde stojí pizzeria, kontrol, tam se dále pici, tady je kids, tam byly děti, tady je game arena, party room 4, party room 2, party ventilace, první ventilace levá a tohle je part service. Ty něčelníci starý. Pardon? A už jsou 2 hodiny. Takže bude se dávat větší bacha. Takže všechny v pořádku. Je to zkoušen, jestli to náhodou není. A není tady Bunny. Ten je tady. A mě čeká a to je tady. Já se normálně bojím. To není fér. Tady. A Freddy je v pořádku. Bunny taky. Chápu. Skáču jen teraz, jako vždycky, to je party room, stejko. Minihana. Skáču si tě. Takže tohle v pořádku. Čeká. Kde čeká? Hej, čeká. A je přede mnou, sakra. Se nasadím masku. Nezmizela. Tak to je blbý. Hej, bacha. Bacha, tak to jsem blb. No tak já jsem blb. Tak teď na mě počka vybavne a je to... Furt je přede mnou. Furt tam je. Běž pryč. Mám tady krumpáč, ale fakt. Dobrý, není tam. Je tady
A oba dva jsou tady. A Freddy nikde není. Freddy, kde seš? Já se tě bojím, Freddy. Freda, já se tě bojím, Frede! Já se tě bojím. Všichni všude. Frede, jsou 4 hodiny. Dobrý. Čeká je v šachtě, jo? Se tě bojím, Čiko. Běž do pryčic. Čiko, běž pryč. Kde? A mě by zajímalo, kde je ten Freddy. Hospodský řve. Tady. Já se tě bojím. Počkejte, přede mnou je Freddy. Freddy, sakra! A to je blbý. Počkej, kde je Čika ale? Čika. Maring. Taky se bojíte, jak já. Pardon, mě to spadlo, ale mě by zajímalo, kde je ta Čika. Já se tě bojím. Ty vole, já se tě bojím. Bojím se tě. Jo! Vyhrál jsem. Thanks for playing the demo. You are sold get the full version. This get a lot version. Takže to znamená, že prostě to demo znamená, že to se nehraje na noci, ale že můžu vypořádat na tohle 3 a ještě nevím kdo, mi napište do komentáře a když si to koupíte za peníze, tak tam můžu bahovat úplně všechny, koho tam uvidíte. Takže pro tohle video by to zatím bylo všechno. Pokud byste chtěli další díl, tak by byla hranice 5 lajků a bude další díl. Tak čau!